moudrých knih. Kniha o Tao a tvořivé síle. Přepis z ladiny Lao Tse. Kapitola 3. Nepovažuj nic za vznešené a nedojde k boji. Neceň si ničeho víc, než ničeho jiného. A nebude ti nic chybět. Nerozlišuj a neopustí tě klid. Ten, kdo si vládne, existuje jen v průzračném srdci. Nechává naplňovat prostor, čas a formu. Nemá vlastní vůli. Tělo vidí v sobě jako část duše. Vyprazdňuje srdce, mysl, naplňuje své břicho. Neprosazuje svoji vůli. Posiluje kosti. Směje se mudrování. Není co si přát. Ten, koho má poznání, neodváží si zasahovat a koná bez záměru. Není nic, co by nebylo dokonalé, tak jak to je.